Vítejte. Dnes si představíme vizualizace. A k čemu slouží? Primárně slouží pro přehledný pohled na váš biznis na jednom místě. Díky finančním systémům, účetnictví, různým měřícím nástrojům a v neposlední řadě velkému množství marketingových systémů je mnoho míst, kam se na svá data dívat. A proto jsou vizualizace jedním z důvodů, proč byste měli mít o tuto službu zájem. Jak již zaznělo, všechny systémy můžete mít pohromadě na jednom místě a přehledně. Navíc při tvorbě vizualizací bereme v potaz právě vaše požadavky a tvoříme vám report přesně na míru, tak, jak jej chcete, nebo po případě konzultujeme, jaké data budou právě pro vás hodnější. Následně se dají data v reportech různě kombinovat, upravovat, nebo se nás kliknou na další stránku a můžete přejít například z GA4 dat do dat o výkonnostních kampaních a tak dále. Pojďme se tedy podívat na nějaké typy vizualizací. Jedním z typem vizualizací může být vizualizace GA4 dat. V GA4 se dá snadno ztratit, anebo hledat, kde určitá data vlastně najdeme. Vytvořené reporty se nedají nijak dobře upravovat. Pouze částečně filtrovat a z určité části tento problém řeší custom reporty. Ale ty jsou také omezeny a slouží pro jednoduchý rychlý přehled. Přímo v GA4 se dá například celkem dobře simulovat nákupní cesta uživatele, ale přesto bych doporučil jiné nástroje. Pojďme si tedy ukázat nějaké druhy reportů. Na snímku můžeme vidět jeden z našich reportů, který zobrazuje základní přehled top produktů, nejnavštěvovanějších stránek a tržeb za určité období. Další ukázkou může být například kůky lišta. A to konkrétně Mír a souhlasu, odmítnutí nebo nevyjádření, jinak řečeno vypnutí lišty. Na prvním snímku můžete vidět, kolik lidí schválilo všechny cookies, jaká část si proklikla výběr možností, kolik lidí lištu odmítnulo a kolik lidí lištu přeskočilo, vyplo nebo ji s ní nějak neinteragovalo. Následně si můžeme ukázat, jak se souhlasy měnily v daném období. Na druhém snímku vpravo si můžete všimnout například, jaký poměr lidí, co přijal cookies, následně nakoupil. Toto byly je některé typy vizualizací. Jak ji zaznělo na začátku, dá se přijat spousta dat, spousta systémů a je na vás, jaké data budete, budou vizualizovány. Pokud máte o tuto službu zájem, neváhejte nás kontaktovat. Nabízíme jak nastavení měření s vizualizací, tak samotné vizualizace nebo i školení jak pracovat například v After Studio ze kterého snímky v prezentaci pochází. Děkuji.